OK, takže dneska nebudeme dělat jenom jednoho wobblera, ale rovnou dva. Budou to crankbaity, budou nahoře a budou mít mechaniku tohodle posuvného závaží, díky kterému by se měli, a doufám, že i budou, házet dál. Tak jdem na ně. Tak se do toho pustíme. Nejdřív jsem si naměřil dva 12 cm kusy a následně je taky uříz. Teď je důležitý si ujasnit trošku, jaký jsem tomu chtěl dát tvar, protože budeme vyrábět dva wobblery, které by měly být jako stejně při nejlepším velký a stejně se chovat. Tak jsem si radši udělal šablonu, kterou jsem si 4krát obkreslil a nalepím ji na to z každé strany tohodle dřeva. Tak, máme nalepíno, akorát jsem to říznul trošku křivě, takže u jednoho tady mi trošku chybí ocásek u tohodle, ale prostě bude o 3 mm kratší ta nástraha, to se asi nic neděje. No a když už víme, jak to má vypadat z toho bočního pohledu, tak se můžeme vrhnout na brusku, na který mi to za chvilku přestalo bavit, protože jsem si řekl, že přece jen to jsou dva wobblery a je to docela tvrdý dřevo, takže jsem tomu dal nějaký základní shape nožem. Samozřejmě po tom noži to muselo jít ještě jednou na brusku, aby to nevypadalo, když to okousal bobr. Jsme zpátky, máme vybroušený ty základní tvary, podle mě jako cool. Teď z toho sundám ty papírky, nakreslím si pohled ze zhora a budeme s tím vlastně dělat to samý, zase to ořežem a následně obrousíme. Tady už se mi úplně žádná šablona kreslit nechtěla a říkal jsem si, že to určitě zvládnu udělat i rukou, takže takhle jsem si to obtáhl, abych nějak zhruba věděl, co půjde určitě pryč. To jsou nějaký ty první, já nevím, kolik to bylo, 4 mm z každé strany. A potom jsem se ohledně tady těch čar vlastně tomu věnoval dál, zakreslil jsem tam všechny ty body, kde to chci mít nejtlustší, kde se to bude zužovat. Mimochodem tady už jsem trošku odbočil ze svého plánu, který byl, že ten wobbler bude docela úzký a změnil jsem to kvůli tomu, že aby v tom mohla běhat ta kulička, tak to muselo být docela široký, protože jinak bych tam vůbec nenarval tu dutinu, ve které to bude běhat. Máme je obroušený a teď je chci dát do základního nějakého laku, tím pádem jim tady udělám na zadečku díry, abych do nich mohl strčit špejly a měli jsme to vlastně za co držet v momentě, kdy se na to bude ten lak dávat. Jako vždycky na to použiju tady ten Pateks, který jsem si docela oblíbil jako tu základní vrstvu, protože vlastně nepouští žádné bublinky a je poměrně tvrdý, takže splňuje všechno, co potřebuju. Tak, máme tady nanuky na špejly a jdeme zjistit, kolik by měly vážit. Takže ponoříme, tohle ten má 31 a samozřejmě by měly být jako co nejvíc podobný, ale pro jistotu zkusíme tohle. Ten má 33. Zapíšeme si to. Docela nám mi to vyšlo, plus minus 30 gramů. Jsem si myslel, že to bude mít a mají 31 a 33. Tím pádem budeme počítat zhruba těch 32 jsem chtěl říct, protože tady teda celý píšu. Budeme počítat, že mají 32. Tak, tohle má 16,5. Tak to má 17,5. Budeme si muset nějak označit, já si na ně udělám nějakou tečku na toho těžšího. Zase to zapíšem. Nevím, proč mi ten držák už nedržákuje tak, jak má. Jeden má 16,5 a s tečkou bude mít 17,5, tím pádem ho bude muset trošku jinak vyvážit. Tak, jdeme si trošku říct něco o vyvážení tohohle wobbleru. Jelikož jsme zjistili, že potřebujeme mít zhruba 30 gramů, aby to bylo neutrálně vyvážený, u některých spíš 31, těch 32. Takže bych to nechal na těch 31, protože ta mořská voda má, jak jsme si řekli, vyšší výtlak. Ale my budeme chtít, aby, jakože to crank, tak nesmí být takhle, že jo. Nesmí být zatížený hodně na ten zadek, musí být zatížený víc jako na předek, nebo aspoň takhle, aby stál rovně. Protože když zatáhneme, tak by jinak nezačal se kmitat. Tím pádem my si ho rozdělíme takhle víceméně jako na půl pomyslnou čárou. A já bych teda chtěl mít nějakých
11 gramů víceméně, zkusit přidat závaží v okolo 10-11 gramů. Jak jsem tady kreslil, tak chci mít tady to pohyblivý závaží, aby se to házelo dál. Nevěděl jsem, jak to udělám, protože mám dvoje kuličky, jedny tady ty malý, ale ty vážejí jedna jenom půl gramu. A pak mám až tady ty obrovský a ty vážejí 3,5 gramu jedna. Vůbec jsem nevěděl, že na to seženu nějaký ten. A pak mi došlo, že mám pipety. A tak jsem zkusil jednu tu pipetu ustřihnout a ta velká kulička se do ní krásně vejde. Teď se mi tady spadly, ale to nevadí. Já se teda odjdu dál. No, každopádně. Zjistili jsme, jak uděláme to přesouvací závaží. Ta kulička má 3,5 gramu, tím pádem se to docela hodí, protože potom už budeme dávat jenom 6,5 nebo 7,5 gramu, ještě uvidím, asi těch 7,5. Dáme 7,5, dáme dopředu, ty budou vázaný a tady vzadu, počkejte, tady vzadu, vlastně od půlky někam dozadu, bude tady ta kulička, která když pojede, tak bude normálně vepředu, vy zastavíte, ona pojede, ale když chcete nahodit, tak se vám obrátí a přesune víc těžiště sem dozadu a tak docílíte toho, že se to bude dál házet. Jdem na to. Šel jsem vyříznout díru pro drát, akorát se to ukázalo trošku jako chyba, protože v momentě, kdy pak jsem začal vrtat, tak se mi to dřevo začalo trošku štípat. Ještě dáme jedno vážení. Budou na tom dvojky háčky a k tomu dáme 18-kilový kroužky. Bohužel nic úplně performovaného na moře nemám, jako nerezovýho, takže se to bude muset potom upláchnout. Tak, háčky mají dohromady 2 gramy, každý po gramu. A tak 2,5 gramu plus minus tohle nějak. Budeme počítat 3,5 gramu. Tyjo, to je dost. To je dost. Tak, teď bylo na řadě vyrobit kostru a udělat tomu wobbleru přesně na míru. Ty díry pro závaží jsem měl vyvrtat dřív, než jsem vyřezal tu díru pro ten drát, jelikož se mi to potom začalo štípat. Tak, takhle jsem je vykuchal vrtačkou a pak bruskou. Říct jsem se u toho do prstu asi 3krát, takže úplně mi to nevyšlo. Ale důležitá věc je ta, že už to tam snad všechno vejde. A my musíme teď zjistit, čím to zaděláme. Já zkusím vzít zapalovač, jestli se to nepůjde trošku stáhnout ten konec a pak tam asi nalepíme jenom karton. Tu zátku na tu kapsli s kuličkou budu dělat z kartonu kvůli tomu, že tam potom naliju pryskyřici všude okolo a bylo minimální šance, že by to ten karton dokázalo vlastně nějak rozmočit předtím, než ta pryskyřice stvrdne. A vyšlo to, běhá tam ta kulička úplně v pohodě. Tak, máme to ready. Přilepil jsem na to kus toho papíru z balení toho vteřiňáku, teda toho dvousložkového lepidla. Každopádně vypadá to, že tam nikde dírka není, kontroloval jsem to. A jezdí to v tom moc hezky. Mimochodem teda jako udělat takhle velký ty díry do toho pro tu kuličku nebyla super nejlepší nápad. Tady vidíte, že to úplně prosvítá. No. Bude to těžké to navrátit do nějakého normálního stavu, ale už jsem se to ukrojil. Tady to sousto, tak jdem do něj. Po bitvě je každý generál a to, že když to takhle rozkuchám, tak to nebude asi úplně ono. Mi došlo až samozřejmě potom. Každopádně tady už dávám ten drát pod tu kapsli, aby jsme vlastně zachovali to, že ten drát bude v jednom kuse a bude mít větší pevnost, pokud by nám to vzala nějaká bestie mořská. A aby se mi to nehejbalo v momentě, když tam tu kapsli budu dávat a aranžovat, tak jsem si to jenom trošku přichytil UV pryskyřicí. A teď přijde ta hlavní záchranná mise. Jelikož jsme ho rozkuchali úplně neskutečným způsobem, tak jsem vzal tady tu maskovací pásku a oblepil jsem to tak, aby jsme mohli obnovit ten tvar.
a mé nezdary nebrali konec. Zjistil jsem, že mnou vybraný olůvka prostě se nevejdou do toho tělíčka, takže jsem je musel zase rozstavit. To rozstavení mi úplně nešlo, protože jsem si to chtěl vzít ven, abych to nemusel čichat doma a prostě venku se to nechtělo tavit, takže jsem jenom lehce natavil a pak jsem to musel pomáhat takhle tím profesionálně tím zapalovačem. No bylo to hrozný. Ale to všechno mám z toho, že dělám prostě ty věci na poslední chvíli. Tak, jdem do nich namíchat pryskyřici, jelikož jsem je vážil a jsou docela dost těžký, tak na ně dám tu pryskyřici s mikrobolsama, to jsou takový malý skleněný kuličky, úplně jako takový prášek to je a on naředí tu pryskyřici a díky tomu je lehčí. Let's go, jdeme na to. Tak, máme zatvrdlo. Jak můžete slyšet, jezdí to v tom parádně. A teď to zbývá už jenom opracovat od těch zbytků kapek a toho, co jsme přelili. A můžeme jít lakovat, to je moje nejoblíbenější část, tu si vždycky nejvíc užiju a nejdřív to samozřejmě jako vždycky dáme do šedýho primeru, neboli základního laku, který nám to tak jako hezky sjednotí. A jelikož se asi nikdy nepoučím, tak jsem to zase nastříkal lepidlem ve snaze nanést na to tady tu hot tampingovou folii, která se na to prostě nikdy nepřenese celá. Já nevím proč, na tu pryskyřici jo, když jí dám to lepidlo, ale když to dám na tu barvu, tak se na to prostě obtisknou jenom takový jako šmouhy. Se mnou protože se to stuhlo. No, prostě ne. No to vůbec nefunguje takhle na tu barvu, já nevím proč. No, co mi to teda štve, že to nefunguje. No, tohle je lepší, ale i tak prostě je to takový jako... Jakože čekal jsem víc, no. Ty ne. Nejede. No, ale tady ten dopad trošku líp, ale tak je tam prostě hromada teček. Pojďme na to, dáme tam folii. Tak, máme připravenou pryskyřici. Dal jsem je takhle do těch svých stojánků. A jdem jim dát první vrstvu pryskyřice. Já jsem z toho chtěl udělat hrozně hustý záběr, místo toho jsem si to málo kápl na podložku. Abych vám řekl pravdu, tak nakonec ta folie, jak se vlastně neobtiskla celá, tak se mi to líbí, protože ta nedokonalost dělá docela zajímavou strukturu jako šupin, když se na to potom podíváte jako ve výsledku, až bude ten wobbler hotový. A myslím si, že to budu dělat častěji takhle. Tak, tady se nám točí. Tyhle ty dva, tady ten zbytek to jsou nějaký tajný myška věci, co si nechám zatím pro sebe. Druhý den dostal wobbler klasickou péči a ne šmirgl a izopropyl alkohol. Tady bylo mojí myšlenkou udělat tomu wobblerovi vlastně jako lesklý bříško. Ne ten hřbet, ale spíš to bříško. A nevím, jestli se to teda úplně povedlo, to nechám zhodnocení na vás. Tady tomu ještě dělám strukturu, tady tou, já si myslím, že to je madlo od něčeho, ale udělá to na tom takovou hezkou tečkovanou strukturu a vypadá to pak jako šupiny. A my můžeme jít konečně na airbrush. Chtěl jsem ho dát trošku do přírodního stylu, takže jsem začal normálně modrým vrškem a k tomu jsem přidal ještě bílý bříško, abych zakryl vlastně všechny ty stopy po tom, co jsme tam dělali. Než budeme pokračovat v malování, respektive airbrušování, tak bych chtěl tady z té střepové folie vystřihnout hlavu a skřele, ale nejdřív si musíme nějaký pěkně namalovat, tak jdeme na to. Takhle vypadají ty lesklý folie na bok, který chci dát na bříško. Normálně se to většinou dává nahoru a takhle vypadá ta naše hlava. Jsme to zvědaví, jdem to nalepit. V tenhle moment se mi to fakt líbilo, když jsem to tam nalepil, ale vlastně v konečném důsledku nevím, jestli to nebylo trošku navíc a neměl jsem si s tím pohrát trošku jinak. Dal jsem na to ještě takovou reflexní barvu od Chameleona. Je to vlastně barva, která když ji vidíte z jednoho úhlu, tak je zelená a z jiného úhlu je růžová. A podle mě to tomu taky dodává zajímavý vibe.
A to bude pro tady tu vrstvu všechno, takže zase lesklej lak a šup s tím do pryskyřice. Jelikož jsem na tom hřbetě a spodku ty tlamičky chtěl mít ostrý přechody, tak jsem to zamaskoval tady tou páskou maskovací a vrhli jsme se na to. Nejdřív jsem udělal bílý břicho a následně tmavě modrý hřbet, protože to je podle mě úplně pecka, když děláte na tom moři. A co to úplně posunulo na další level, jsou tady ty šupiny z té lesklé barvy. Ještě tomu dáme oranžový spodek hlavičky a můžeme to z toho sundat konečně tu maskovací pásku. Aby naše rybka mohla plavat, taky samozřejmě dáme nějakou tu ploutev. A pak jsem zkoušel tady experimentovat trošku s těma skřelema a tou tlamičkou, ale abych řekl pravdu, tak si myslím, že to bylo trošku navíc. A jelikož z nějakého nevysvětlitelného důvodu mám hrozně rád tady ty cákance barevný na boku a spodku té ryby, tak jsem vzal černou, aby bylo vidět, že to jako není omylem, že černá se nám tady v tom ještě neobjevila a prostě jsem to pocákal lehce černou barvou z boku i trochu ze spoda. A já to mám prostě rád, nevím proč, mě to tak jako ozvláštní ten styl. A jelikož jsem furt neměl dost a říkal jsem si, furt tomu něco chybí, tak jsem se rozhodl, že obtáhnu vlastně hlavu té rybky černou barvou. Docela by mě zajímalo, jestli byste mi napsali do komentářů, co si o tom stylu myslíte. Já vlastně nevím furt, jestli se mi líbí nebo ne. Přijde mi, že hodně věcí tam bylo navíc. Tady to vlastně, občas se mi to líbí, občas se mi to nelíbí, že je to potrhnutý. Já nějak ani nevím. Teď jsou na řadě oči. Ty jsem chtěl dělat jiný, než jsem dělal vždycky. Chtěl jsem je udělat takový trošku jednodušší a vlastně jsem ani nevěděl pořádně, jak to bude vypadat. Takže jsem udělal takový půlkruhy a nalepil jsem je na to vlastně jenom zelenou folii a za mě to není úplně špatný. Co na to říkáš ty? Víte. Ještě naposledy potočíme nějakých 12 hodin. A jdeme dělat lopatky. Tohle je pro mě totiž taky trošku premiéra, protože tady z toho materiálu jsem je nikdy nevyráběl, ale viděl jsem to u některých značek a rozhodl jsem se to vyzkoušet. Teď jsem si naznačil, kde budu dělat ty řezy na obou dvou a nejdřív to vezmu flexkou, abych si do toho udělal zářez a pak vezmu malinký vrtáček a pod úhlem vlastně do toho budu vrtat tím vrtáčkem, abych tam udělal ten prostor pro tu lopatku. Opracovávání tohohle materiálu nebylo teda úplně lehký, ale nějak jsem to nakonec zvládnul, hodně to prášilo. Potom jsem se snažil do toho wobblera vyřezat tu díru tak, aby byla co nejhlubší, ale bránil mi tam v tom trošku ten drátek, ale nakonec jsem to nějak zvládl a zalepil jsem to pomocí UV pryskyřice. A teď už máme hotovo. Můžete si je prohlídnout v celé jejich kráse, zatím teda bez háčků, ale ty tam za chvilku taky dáme a půjdeme je vyzkoušet kam jinam než na moře. Mimochodem poslouchejte, jak v tom jezdí ta kulička. Pak už mě čekalo jenom sednout do letadla a pár hodin autem a byli jsme v cílové destinaci. Chodíme osadit háčkama, jsme v Chorvatsku, jsme na místě. Jen to na něj bouchnem a večer na ně vlítnem. Mám ten druhý háček. Vůbec teda nevím, co tady můžu chytit. Nikdy jsem příbělač na moři nechytal. Maximálně tak nějaký cípaly na rohlík. Tohle bude vrchol mé mořské kariéry. Prozatím. Tady první test tohohle našeho wobblera. Jdeme hodit do vody, uvidíme, jak plave. Tohle se teda potápí, na rozdíl od toho druhého. Ale ta akce je moc pěkná. Krásně se převaluje z boku na bok. Hází odlesky. Tak, dost kecání a jdeme to zkusit něco chytit. Tady si dáme ještě jednou test za lepší viditelnosti a lepšího světla.
A pokud se ti líbí to, co dělám a chceš mě podpořit, tak tady nezapomeň nechat like, komentář a budu rád samozřejmě i za odběr. Tak tohle to bude konec tohohle videa, kde jsme vyrobili a otestovali dva tady ty wobblery. Toho druhého jsme teda netestovali, toho vám když tak potom dám třeba na Instagram nebo do shortů, protože ten na rozdíl od tohohle plave, takže jsme se tam asi někde sekli trošku ve výpočtu u tohohle. Ale jak jste mohli vidět, tak ta akce rolovací je fakt nádherná, plave mělkot, přesně tak, jak jsme to chtěli. Možná mohl být trošku uší, ale v ten moment by se nám už tam asi nevešla ta kulička, kterou jsme tam chtěli. Teď za mnou už tady dělají ryby kolečka, takže se nám asi zvedá nějak aktivita. Každopádně příští video bude o tom, jak se tady snažím něco chytit. Zatím se mi to nepovedlo, je druhý den ráno, ale řekl bych, že tomu začínám přicházet trošku víc na chuť. Viděli jsme tady hejno malých baraků, nějaký mořský vlky, tak nám držte palce a zase příště. Čau.